Občanská demokratická strana děkuje všem občanům, kteří v uplynulých měsících vyjadřovali podporu. Děkuje všem svým kandidátům, členům i příznivcům za nasazení ve volební kampani. I s odstupem jednoho dne pokládáme včerejší názorový obrat Jiřího Paroubka a jeho ČSSD za důkaz neodpovědného postoje, neúcty k základním politickým dohodám a jim aktérům. Důvody, které Jiří Paroubek pro svůj názory letoš uváděl, pokládáme za zástupné. V souvislosti s jeho předchozími se odlišnými postoji mu není možné důvěřovat. Nabízí se otázka, zda důvodem nebyla spíše obava, že by listopadové volby nemusely pro ČSSD dopadnout tak dobře, jak Jiří Paroubek včera opakoval. Dlouhodobý vývoj i nejnovější průzkumy veřejného mínění totiž ukazují, že by menší strany TOP 09 a KDU-ČSL spolu s ODS mohly mít poslanecké sněmovně většinu. Nebudeme se zabývat tím, co všechno Jiřího Paroubka vedlo ke včerejšímu nečekanému kroku. Změna postojů od pólu k pólu je v případě nejsilnější levicové strany dalším vážným zpochybněním české politické scény. Lidé přitom od politiky právem očekávají alespoň základní předvídatelnost a stálost postojích. ODS pokládá pro tento okamžik debatu o dalších předčasných volbách za druhořadou. Na prvním místě teď musí stát vážná debata o rozpočtu a nezbytných legislativních opatřeních. ODS už včera uvedla, že pokládá za nutné, aby hlasování o Janotově balíčku bylo spojeno s vyslovením důvěry Fischerově vládě. Jsme přesvědčeni, že potřebuje jasně určit nový prodloužený mandát. Nechceme samostatné hlasování o důvěře. Za účelné pokládáme právě spojení s programovým určením či rámcem. Tím balíček nezbytných legislativních kroků jistě je. Zároveň chceme tímto krokem zabránit snahám levicových stran do rozpočtu promítnout populistické sliby svých volebních programů. Jasně říkáme, že Česká republika potřebuje úsporný krizový rozpočet, který nutně přinese i nepopulární opatření. Není možné strkat hlavu do písku a malovat situaci na růžovo nebo oranžovo. Není možné se jedním dechem hlásit k potřebě schválit rozpočet s nižším schodkem a druhým dechem odmítat všechna vážná úsporná opatření. Žádáme vládu, aby za prvé nepředkládala, případně stáhla, pokud byl předložen, sněmovně návrh rozpočtu s deficitem 230 miliard korun. Za druhé, co nejdříve předložila do sněmovny návrh legislativních kroků na příjmové a výdajové straně státního rozpočtu, které by umožnily snížit deficit. Za třetí, předložila nový návrh rozpočtu s maximální výší deficitu 170 miliard korun. Vyšší deficit ODS nepodpoří. Jsme přesvědčeni, že takový rozpočet je možné sestavit, aniž by Česká republika přestala být státem, který poskytuje nezbytnou sociální oporu těm, kteří ji skutečně potřebují.